zimním období přivoláváme léto a v létě zase vzpomínáme na zimu. Na stejném principu funguje i poctivá práce autora kuřimského vánočního Betléma. V parných dnech se totiž ladí na vánoční koledy, kreslí, brousí a vyřezává. Řezbařím vlastně přes 30 let. Sochy jako takové v téhleté životní velikosti dělám zhruba 15 let. A do Betlému jsem začal tvořit sochy před 12 lety zhruba. Začal jsem sochou v Třešti, protože Třešť je mekou řezbářů a vytvořila si takový dřevěný poutač, který je na hrázi ve městě, kde se všichni ti řezbáři, kteří tedy tvoří velké sochy, nějakým způsobem prezentovali. Pro Kuřim letos pracuji již čtvrtým rokem. Minule jsme to spočítali, že je tady 18 figur a letos jich přibude, budeme-li počítat teda všechny ty figury, co letos odevzdáme, tak jich přibude 7. Figury, které viděli loni, jsou Pasáček a Darovnice. V Betlémě už z předchozích let jsou Tři králové, samozřejmě Josef Marie s Ježíškem a přibylo několik oveček, těch je tam asi 6 nebo 7, pes, takže to jsou figury, které jsou v současném Betlémě. Letos to bude Babička jako husopaska, děti muzikanti a 4 husy. Každý umělec zanechává svůj podpis, vtiskne do díla svou osobitost a styl. Zeptali jsme se pana Štěbetáka na jeho vlastní techniku, kterou při tvoření figur aplikuje. Je to technika samouka. Naučil jsem se to nějakým způsobem vyřezávat, a protože jsem si v mládí dost rád kreslil a kamarádi říkali, že to není špatný, tak jsem si vlastně vytvořil nějaký pojem o tom, jak má vypadat objem těla, určitý velikosti, prostě odhaduju podle své figury, jo, a snažím se, aby ty figury vypadaly trošku lidsky a abych tam nedělal takový ty fatální chyby. Řezbařina je sezónní práce. Ona se nedá dělat v době, kdy to počasí jaksi nedovoluje. Když je hezký počasí, řeže se lépe, než když je pošmourno a zimavo. Jsou s tím potom větší problémy. I ten čas, který tomu můžeme věnovat, je delší, protože můžeme ráno začít v 7 hodin, končit ještě třeba v 6 nebo kolem 7. V pozdějších měsících je ta práce vlastně ovlivněna i tím, že je prostě ten den kratší. Nejraději mám práci s dubem, který je trvanlivý, který má vlastně nejdelší životnost, co se týče dřeva, že nepotřebuje tak velkou údržbu jako dřeva měkká. Dost rád řežu tady v Kuřimi, protože prostě je to moje oblíbené místo, ale dalším místem, kde jsem řezal velmi rád, kde se mi ta práce moc líbila, protože mi vlastně jakoby ten majitel nechal volnou ruku v tvorbě, tak je Březník u nám ještě nad Oslavou, kde mám asi 16 soch. No, další větší množství soch mám ještě u rybníka Staňkov, to je u nás v jižních Čechách, v kempu Oáza. Tam je taky přibližně 16 soch. Kuřimský Betlém budete moci opět spatřit na začátku adventu, a to 3. prosince na náměstí 1. května.